Dneska tu vítám Honzu Mareše. Ahoj, díky za pozvání. Kapitána Arytmy Praha. Je to tak. Takže výjimečně divizní povídání dneska. Vy jste to otevřeli, tuhletu sezónu, výhrou. Je to tak. Kam míříte tuhle sezónu? Hele, chtěli bychom na tu bednu se dostat. Samozřejmě jak první, druhý, třetí by to bylo fajn. Mm-hmm. Ale bylo by to krásný to vyhrát. Myslím si, že tým na to máme a uvidíme v průběhu sezóny. K tomu týmu. Já když se řekla dřív Arytma, tak prostě člověku naskočil Hrabák, Rybka, tyhle ty jména. Teďka poslední roky jsem tak nějak jako nebyl schopný tu Arytmu podle nikoho identifikovat. Hodně se to tam točilo, mi přišlo. A ty jsi teďka kapitán. No. Mladý kapitán. A já když jsem si projel tu sestavu, tak vy jste hodně mladý tým. Je to tak, no. Ta Arytma, jak jsi říkal, o ty 2-3 roky prošla docela radikálníma změnama. Mm-hmm. Myslím si, že i k lepšímu, protože dostávají víc šanců právě ty odchovanci, jako třeba já. Což je, myslím si, že super do budoucna. A myslím, že to přinese ovoce. Mm-hmm. Byla to nějaká cílená změna? Že si jako vedení, když nevím, za koho ty tady úplně jako můžeš a nemůžeš mluvit, ale vzhledem k tomu, že jsi odchovanec a prošel si vlastně od malička tou Arytmou, tak jestli teďka vnímáš, že tomu jdou jakoby na schvál naproti a budou chtít teďka třeba ty mladý kluky jako prodávat do třetí ligy, ideálně i vejš třeba, nebo to tak prostě vyplynulo náhodou? Já si myslím, že od každého asi obojí, protože jak už jsi říkal, byly tam nějaký ty legendy jako Hraby, Rybíz, Tronda třeba. A postupem času oni začali, jak přišel Proša, tak ty tréninky se taky změnily. Že byly víc náročnější, víc a víc. Jak je člověk starší, tak se mu už moc tolik jako nechce. Aha. Takže myslím si, že pro trenéra je ten mladý tým, myslím si, že ideální. Ten styl té hry. Jsi zmínil Trondu mezi legendama. Jo, za mě je. To mě trošku pobavilo, ale právě od něj vím, že se na Arytmě vždycky docela dost trénovalo. A tím, že ty jsi nehrál jinde, tak třeba nemáš to porovnání, ale určitě jsi od kluku, jako co znáš z fotbalu, slyšel, že ty vaše dávky nejsou úplně běžné. Můžeš třeba popsat vaší letní přípravu, jak probíhá. Tak letní příprava, začali jsme myslím 11. 10. července s tím, že tam jde hlavně o nabrání té kondice. Takže to, co každému fotbalistovi nechutná, to běhání. Takže tam bylo to běhání a potom byly dvoufázové tréninky. A mě to docela bavilo, musím říct. Jako nás, většinu těch malých kluků to bavilo. Já jsem vlastně si našel i to číslo, průměr základní sestavy byl podle mě, jestli si to dobře pamatuju, 21,91. To je šílený, no. To je hustý. A myslíš si, že jde vlastně tenhle ten trénink, že jde jenom takhle s těma jako s touhletou partou, tím, že třeba, nevím, ještě asi nechodíte do práce, většina z vás, jestli tam... Ale jsou tam nějaký, kteří chodí do práce, ale myslím si, že právě jak tam si rozhodla ta touha jako dál pracovat a dát tomu něco víc, což je u těch víc mladých, si myslím. A jsou to všechno odchovanci jako ty, anebo se dělali nábory, chodili jste s letáčkama po vejšce tam vedle, co je ta FTVS vlastně, nebo... Jako paradoxně pár odtamtutích je, že jo, tě nebudu kecat, ale všichni odchovanci určitě nejsou, jsou tam takový 4-5, já tam znám od malička David Roub, golman, takže tam jsme spolu a jinak odchovanců takový 3-4, no, zbytek přišli od někud, no. Ještě trošku podrobněji přímo jako k tobě. Mm-hmm. Jak ty ses vlastně dostal na Arytmu? Proč Arytma? Jak jsi to tam vydržel tak dlouho? No, na Arytmu mě dovedl můj táta, protože on nechtěl, aby jsme měli, já mám bráchu starší, aby jsme byli nějaký jako tlustý, aby jsme sportovali. Mm-hmm. Tak Arytma byla kousek, protože já bydlím v Dejvicích, tak to je kousek. Tak jsme tam šli a nějak mi to vydrželo, začalo mě to víc a víc bavit, brácha teda už skončil, ale taky vydržel tam nějakých 7-8 let určitě. A nevím, já jsem se na té Arytmě cítil čím dál tím víc a víc jako doma, nechtěl jsem prostě pryč nikam. Jsem tam spokojený doteď, jsou tam super lidi, ale je pravda, že hodně lidí se tam prostřídalo za tu dobu, co tam jsem. No.
A naznačíš nebo můžeš jako říct, proč si myslíš, že to tak je, že se to teďka třeba tak jako otáčelo? Myslím si, že že právě jak jsem tam dlouho, tak ostatní ve mně vidějí trošku nějaký ten vzor, co se týče jako těch mladých kluků. A protože Prouša se mnou o tom často mluví a říká, koukněte na ně, já jsem totiž přišel do Ačka a poslali mě do Bčka potom na půl roku. A tam si myslím, že právě hodně kluků, když jdou do toho Bčka, z toho Ačka, to berou jako za trest. Já jsem byl taky naštvaný, že jo. Ale neodradilo mě to dál pracovat a dokázat mu, že se prostě spletli, no. A ten dospělý fotbal mi tam dal v tom Bčku hodně, no. No, to je další otázka, kterou můžeme navázat. Ty, když jsi prošel celou tu mládež, tak první, co mě zajímá, jestli tam vnímáš nějakou jako koncepci nebo nějakou tvář té Arytmy, víš, jako, jakým se vlastně prezentuje fotbalem, ať už od mala až po tu dospělou kategorii. Tak já si myslím, že dřív, když jsem tam byl já, tak to bylo určitě jiný, jak než je to teď. Teďka tam vidím, že tam jde hodně o tu kombinaci a tak různě. Hodně práce s balónem, což dřív tam za mě tolik nebyla. My jsme totiž byli můj ročník takový dřeváci docela. My jsme to oběhávali, ale zase byli jsme bojovní a fungovalo to. No. Teďka je to víc na ten balón a myslím si, že je to správná cesta. Aby se dál rozvíjeli hlavně s tím míčem. A myslím si, že za takový 3-4 roky to přinese určitě ovoce do Ačka. A momentálně z toho dorostu, myslíš si, že ten dorost třeba není na takový úrovni, aby ty kluci rovnou jako byli schopní hrát divizi, že třeba právě proto si musel ještě projít tím Bčkem, aby se trošku obouchal a až pak vlastně si tu divizi zvládnu? Myslím si, že no, máš pravdu v tomhle tom, že teďka ten dorost vlastně na to není připravený a většina kluků, co jde potom do Bčka, tak se na to vykašlou potom. No. Tam vlastně padá, tam skončilo tolik dobrých fotbalistů, jenomže už prostě nechtěli dál. A to jsou kluci, kteří končí úplně, nebo si hledají? Buď úplně, nebo jdou prostě jinam. No. Většinou do takových nějakých okresů, nějaký vesnice rodný a tak. No. Což mi přijde škoda. Teďka už se vám to tam teda nějakým způsobem ustálilo? Teďka už jo. Vidíte tam třeba budoucnost v tom, že se to postaví třeba i kolem tebe, vydržíte tam nějakou jako partu, vidíš to tak, že už třeba byste mohli vydržet teďka pohromadě pár let? Já bych byl rád teda, jako, no. Ale myslím si, že teďka poslední ty 2 roky nám tam vydrželi docela kluci. Aha. A myslím, že se tam buduje hodně silný jádro, co do budoucna doufám, že vydrží. Co minulá sezóna? Jak bys to zhodnotil? Jste chvilku jste se tam tak nějak jako plácali, nakonec 6. místo jako nezní vlastně špatně, i když nevím, jaký byly vaše předsezónní ambice. Tak vzhledem k té skladbě toho týmu se chtělo rozhodně jít vejš, ale byla ztráta tam, různý nějaký zranění a tak, ale chtěli jsme vejš, já to beru jako docela nevydařenou sezónu, že jsme chtěli jít určitě vejš a měli jsme na to. Ale sráželi nás prostě jako individuální chyby, no. Prostě, že tam někdo dostal červenou vlastňáky a tak, no. Ale potom nějaký kluci odešli, ale myslím si, že jsme se kvůli tomu taky i semkli víc. A o to teďka se těšíme na tuhle sezónu. Doufám, že se porveme o ty nejvyšší příčky. A nescháníte někoho třeba zkušenějšího, aspoň jedno, abyste tam někoho takového měli? Nevíš, jestli tohle to třeba bylo na stole u trenérů. Jestli tam nechybí někdo takovej, většinou třeba trenéři mají rádi nějakou pravou ruku na tom hřišti, kdo jim to trošičku ukočíruje, přece jenom má nějaký ty zkušenosti, ví, kdy sklidnit hru, kdy to zrychlit, kdy to trošičku nakopnout třeba. Myslíš si, že v té roli jsi teďka vlastně ty? Tak nevím, jestli to měli na tom na stole, jak říkáš, o tom se mnou zatím nebavěj. A myslím si, že by to nebylo ani špatný. Myslím, že nějaký 2-3, jako dejme tomu 28, 27 let, by se tam nestratili. A k té druhé části, že se teďka je na mě, tak jako kapitán mám nějakou zodpovědnost, ale jsem rád, že na to nejsem sám. Jsou tam další jako 2-3 kluci, který mi pomáhají. Právě David Roub, Martin Červený a tak dále. No. Takže takový tyhle ty 3 kluci, to tam si myslím, taháme.
Jak se ti spolupracuje s trenérama? S trenérama se mi spolupracuje velmi dobře, protože já vlastně hodně lidí má konkrétně na našeho hlavního trenéra Proška zajímavý názory, jako ostatní mimo klub. Ale já si myslíš? Že si myslí, že hrozně je výbušný a tak, že dává některé těžké tréninky a tak, ale za mě vlastně já díky němu jsem tam, kde jsem, protože on si vytáhl mě z Bčka a dal mi šanci v Ačku a doteď mu to nezapomenu. Mm-hmm. Takže asi tak. Ano, on je takovej fotbalový psychopat. On jak je právě byl fotbalista, tak on tím žije a to samý Ondra Alexander, který to je hecíř, což mě osobně pomáhá hodně, že mi i poradí, kdy ne, kdy jo. Takže já jsem s trenérským týmem hodně spokojený. Je pravda, že o nějakou motivaci vy tam úplně nouzi nemáte. To vůbec jako, ne. To je docela vítr. No a co Šáva? Šáva, to je super člověk, musím říct. Já jsem ho z začátku jako moc nemusel, protože na mě hodně řval, jako furt. Ale postupem času jsem si uvědomil, že to myslí dobře a obrovský trenérský narost, musím říct. Mm-hmm. Z začátku to byly takový jednoduchý cvičení a teďka už i jakový spíš psycholog bych řekl v tomhletom. Že hodně se pomáhá právě před zápasem klukama individuálně, jim říká, uklidňuje nebo vyhecuje. My jsme tam každý právě v tomhle jiný a on ví jak na nás v tomhletom. No. Mm-hmm. Což klobouk dolů před ním. Co v mládeži vlastně? Myslím, že byl jsi tam nějakýho trenéra, který ti pomohl třeba nejvíc? Tak určitě nejvíc to byl můj táta právě, který mě trénoval 7 let a přivedl mě k tomu, ten naměřoval ještě víc, takže já jsem to měl jako peprný, musím říct. A dál určitě Roman Kunc, který je taky, to je legenda Arytmy, dělal tam dlouho správce, mě i trénoval asi takový 3 roky a ten byl v něčem fotbalu hodně rozuměl a hrozně mě to pod ním bavilo. Že to a současný trenér samozřejmě. Hmm. Mě na Arytmě vždycky zajímalo, tam máte docela pěkný areál, co všechno vlastně je součástí toho klubu. Máte vy tam k dispozici i ty tenisové kurty, co tam je nějaký beach volejbal a takhle, tak je to i součástí třeba vaší nějaký přípravy, že můžete využít tyhle ty prostory? Tak v přípravě to taková součástí není. Je pravda, že tam občas zajdeme zahrát nohejbal při přípravě. Ale jinak ten volejbal, ten se využívá hlavně na rozlučkách zápisných a tak. Je to fajn povyražení, je tam myslím ještě basket nějaký, ale nejvíc asi ten tenis a ten beach volejbal. No. Je tam ještě atletická dráha, tam vzadu je myslím odpaliště, že je tam toho dost, no. Ale fotbal je nejlepší, to je jasný. Vy jsi říkal, že se vlastně teďka fotbalově Arytma trošičku změnila k nějaký tý kombinačnější hře. Tak můžeš to popsat nějak víc do hloubky a jaká je třeba tvoje role jako v tom týmu na hřišti? Tak určitě se snažíme to jen tak kopat dopředu, což dřív si myslím bylo, protože ona ta divize je hrozně specifická v tomhle tom. Jak divize je prostě důrazný, odporný fotbal bych řekl. V tomhle tom, že ne, jako myslím to v dobrým, že je to fakt těžký, soubojový, rychlý. Aha. A když se my snažíme právě nechat ten balón na zemi, rychlej ten balón od nohy, tak a tím, že jsme hodně naběhaný, což fakt jsme, tak takhle zatím se nám to vyplatilo v těch Mariánských Lázních, když jsme neměli balón, šli jsme pod míč a měli jsme, musím říct, jako smrtící protiútoky. No. A jak se perete se standardkama? Se standardkama tam jsme dlouho nebyli produktivní, hlavně minulou sezónu, kdy jsme mohli z toho dát třeba 5-6 gólů určitě. Aha. Tak teďka paradoxně hned v první kolo a gól z rohu. Takže snad je to dobrý znamení. A jinak tam nám to právě zahrává hodně Adam Novotnej, což je super talent na Arytmě. Přišel z Dukly, myslím, 2003-2002 to je. Aha. A ten jako má výbornou kopací techniku. Takže toho prodáte do roka. No tak doufám, že to už zůstane, aspoň nějakou chvíli. No, jaká myslíš, to už je moje taková oblíbená otázka tady, jaká myslíš, že je role Arytmy jako klubu v tom fotbalovém prostředí?
Tak myslím si, že když to vezmu i z hlediska mládeže, protože já tam i trénuju jako trenér, tak hodně tam v tom, v té Praze 6, tam jsou jako i dva hlavní kluci, jsou Střešovice a Arytma. A hodně těch mladých kluků chodí právě na tu Arytmu. A čím dál tím víc a víc mi volá rodičů, aby přišel další kluk. Já už mám 30 kluků tam, to je super jako v tomhletom. A myslím si, že ten hlavní důvod v tom fotbale ta Arytma má, že stmeluje právě takový ty okolí té Prahy, do té Prahy 6 tam a dělá se tam taková velká rodina. V tomhletom bych to viděl za sebe. Jaký máš ročník jako trenér? 2013 to jsou, no. Jako jsou to šmejdi někdy, teda musím říct, ale někdy mě to baví samotného víc, jak ten fotbal. Fakt jo? A jak tě to napadlo vůbec se do tohle pustit? Já si říkal, že právě, jak jsem na té Arytmě docela často, tak oni ty tréninky mají kluci hned před našema. Jo. Tak proč to hned zkombinovat, že jo? Když už tam jdeš na tu dvou fázi, jsi tam celý den, tak... proč si to nevyužít? A oni ty špunti docela nabijou, musím říct. Jako, toho fakt šťastný jsem, když to dělám s nima. Mm-hmm. Oni ti přerostou hrozně rychle k srdci, ani nevíš jak, ty. Strašný v tomhle tom. Že to je to horší, když je opouštíš. A jak je to na Arytmě vlastně s ambicema do budoucna? Řešil jste někde, jestli jakoby tomu třeba neslušela spíš ta třetí liga? Což minimálně tomu areálu určitě jo. Já si myslím právě, že i ta třetí liga by tomu slušela. Bylo by to fajn se tam dostat, ale máme ještě jako dost práce před sebou. Byl bych rád, kdyby se to povedlo teďka, že tým na to je. S kým se o to budete nejvíc prát? Kdo tam teďka, kdo tam máte ve skupině tak silnýho? Tak minulou sezónu to byl právě ten Lom, teďka odešel. Myslím si, že teďka to může být v podstatě asi kdokoliv. Ale nejvíc bych řekl Soběslav, Spartak, ty tam budou si myslím určitě. Dál jsem si myslel, že i ty Mariánky tam budou, uvidíme třeba, jo. A ono, jak to bylo minule docela vyrovnaný, tak si myslím, že kdokoliv může překvapit. Myslím si, že herně tak nadvíš, jak byl ten Lom teďka, tam nikdo takovej není, že to bude fakt bitva mezi všema. Co je na té divizi nejtěžší? Asi se přizpůsobit tomu fakt důraznému fotbalu. Můj názor je, že ta třetí liga, občas na ní chodím koukat, je taková víc fotbalovější, že už se na to fakt hezky kouká. A ta divize, občas je to fakt boj. Což mě třeba jako fanouškovi, mi se to líbí právě ten boj hodně. A myslím si, že právě ten důraz je tam hodně. Takový silový fotbal to je. A tobě jako hráči tenhle styl fotbalu vyhovuje víc? Mně se to líbí víc teda, protože já zase takový fotbalový mák nejsem. Takže mně tohle to vyhovuje víc teda. Máš to teda založený jako na důrazu vyloženě? Soubojích a tak, jo? Celá jo, no. Kolik jsi pozbíral žlutých minulou sezónu? Krása, no. Pár jich bylo, viď? odhadem takových 7-8 určitě, no. Jo, takže může být rád, že to nesčítá, že bys no, to jo, nějaký stopky. No, celá jo, no. I tak to bylo drahý, že jo. Co bude vaše nejsilnější zbraň tuto sezónu? Řekl bych asi obraná fáze, kdy my máme si myslím dobrou obranu. Přišli tam 2-3 noví kluci, protože naši stopeři odešli 2. Takže máme 2 noví stopery. A myslím si, že když budeme mít dobře zajištěné ten střed a obranu, tak ty protiútoky nám budou jako hodně svědčit. Takže odzadu držet blok. Držet blok, když bude mít balón. To i s balónem umíme, ale tohle tomu jsme jako fakt efektivní, si myslím. Že ty křídla máme, to jsou magoři, co tam lítají oni. To je hrozný. To bych neuběhal v životě. Používáte vlastně nějaký třeba ty GPSky nebo u videa, řešili jste vlastně vůbec někdy, kolik vy toho jako naběháte, že u vás by mě to zrovna docela zajímalo, jako, kolik tak byste byli schopní za ten zápas jako udělat kiláku. Právě takový rok a půl zpátky jsme to měli, dvě takový ty podprsenky nebo no, co to je. Jasně, no, prostě GPSky. Jasně, tak jsme to měli dva lidi, měl jsem to já právě a jeden starší, roboturák. A já jsem naběhal za ten zápas, právě to byl s motorem třetí liga. Bylo to v Jenočanech, to bylo myslím, a já jsem naběhal kolem 13 km. No.
Takže jako chuťovka to byla. To je hodně, no. Ale zase já běhám pomalu, no, takže. Jo, oni tam pak, taky jsme to tady řešili vlastně s jedním odborníkem přímo na to, a tam jsou pak nějaký jako data, který oni z toho vycucnou, že běháš tolik kiláků si naběhal nad nějaký jako level a tak. A tam se asi jako nebudeme ještě urat, ale jako celkově číslo jako 13, tak to jsou, že jo, maratonci i lidi vždycky hlášený, ty mají přes 12 kiláků, no, tak. Jako slušný číslo. Snažil jsem se, víc. Ale jinak co, tak teď jsme to, už to neděláme, myslím, že to tam ani není. Já jinak video tak zkoumáme vždycky v úterý potom, jako jsme měli zápas další týden, tak zkoumáme ty góly, nějaký situace vždycky trenéři vytáhnou, že to tam vždycky máme, no. Zní to jako strašně moc času, kolik toho jako týdnu musíš věnovat fotbalu? Já mám fotbal skoro každý den, musím říct. No. I teďka o prázdninách, já chodím na fotbalové kempy. Jsme tam prostě, já jsem tam úterý, mám dva tréninky, středa mám jeden, čtvrtek mám jeden, pátek mám dva a v pondělí máme individuál, že jo, to je běhání. Čtvrtky posíláte běhání, jo? Ne, v pondělí máme právě běhání, čtvrtek mám trénink s dětma právě. A pak máš sobotu zápas a v sobotu nebo neděli ještě zápas s dětma. A máte to pondělí spíš jako na vyběhání, anebo to jsou nějaké dávky? Nejsou to žádný mety, je to prostě v pohodě, se to dá zaběhnout. Není to nic hroznýho, jako to bylo v přípravě. A když tak ukážu ve Photoshopu, jak se to dá. To neznám vůbec, nikdy jsem to nedělal. No, takže, no, to myslím si, že už pár lidí napadlo. Tak. Jo, ale myslím si, že 3/4 z nich to fakt běhá. Že to by, to na tom tréninku by to bylo vidět, si myslím. Tak teď si čtvrtinu prásku. Myslím si, že si to pak někdo pustí a Praša bude zkoumat ty. Bude zkoumat screenshoty. Sakra. To se všem omlouvám, no. Ale... No a co to trénování? Myslíš, že tě to bude bavit jako dlouhodobě? Chtěl by ses v tom nějak posunout i třeba jako dál a řekněme se tomu věnovat později i nějak profesionálně? To si myslím si, že asi ne. Já bych to viděl, že takový ještě 2-3 roky bych to dělal a potom je potřeba se podívat i po nějaký práci, až dostuduju a uvidíme, co dál, ale momentálně mě to jako fakt baví a chci si užívat ten okamžik právě. Jo, nemyslet nějak, co bylo, co bude. No a co studuješ? Ale já studuju Zemědělskou univerzitu na Sukdole. Poslední ročník mám, tak doufám, že to udělám. Je to provozně ekonomická fakulta, veřejná správa a regionální rozvoj. No. Zní to hrozně zajímavě. Zní to strašně zajímavě, ale tak řekni nějak trošičku, co vlastně se ve škole dozvěděl a co třeba z tebe bude, až tu školu doděláš, jaký jsou možnosti. No, já si myslím, že právě tady ten obor, to je práce na úřadech konkrétně, aby byla nějakým, ale já se tam jako moc nevidím. Takže uvidím, co já jsem pracoval v nějaký reklamce dřív, co mě docela bavilo. Což teda asi jako by vlastně jako vůbec s tím nesouvisí. Já jsem zastánce názoru, že ať vystuduju cokoliv, tak můžu potom dělat úplně něco jiného, si myslím. Jo, tak samozřejmě. Takže jako třeba můj táta vystudoval filozofickou fakultu a teďka taky dělá v reklamce. Aha. Takže je to takový zajímavý v tomhle tom. Takže přemýšlíš, že bys šel v jeho stopách. No, já jsem to právě tam na tom ČSTU zkusil a bylo to docela fajn. Když některé předměty jako byly na nic, co s tím budu říkat. Ale některé tě tam i chytly, třeba statistika byla fajn a tak. A uvidíme, co v budoucnu. Třeba skončím na úřadě. Co je fajn na statistice, prosím tě. No, když ti to vyjde vždycky. Když to nevychází, tak je to pěkné. To je jako nějaká matematika. Jo, my jsme tam proto nějaký programy na tom, ale říkám, mě to docela bavilo, když jsem to pochopil. Předtím jako jinak moc ne. A jak to souvisí s reklamou? Právě, že skoro vůbec, no. Ale bavilo mě to, protože mě občas to počítání baví, právě když mi to vychází a baví mě to, že to musíš pochopit nejdřív. Když to pochopíš, tak je to super. Když ne, tak to je trošku v háji, no. No a reklamka to je taky docela široký pojem, že? To můžeš dělat strašně moc, tak je něco konkrétně, čemu už jako víš, že by se třeba věnoval ty nejradši? Tak třeba v té praxi, to bylo, myslím, AT Media, to bylo, to je na Václaváku, jsem chodil na praxe
A tam bylo nějaký vymezování těch reklamních spotů pro ty reklamy, ten prostor pro ty reklamy se tam nějak rezervoval. Aha. Takže to bylo docela zajímavý pro různý ty televizní stanice a tak. Jo, takže řekněme, že jsi řešil, nevím, kolik třeba stojí reklama jako na Primě mezi, já nevím, co oni tam mají, odprostřenem a zprávama večerníma, nebo... No něco na ten způsob to tam bylo, samozřejmě nedali mi takhle obrovský, ale koukal jsem, jak to tam ty frajeři, frajerky dělají takhle, no. Jo. Že jsem byl, já jsem tam byl spíš jako i kruce, ale už aha, mě k tomu i dávali, jak mě naťukávali a vypadalo to docela zajímavě a kdo ví. Jo, a můžeš něco prozradit, že to by mě třeba jako zajímalo, jak tohle vlastně funguje, jako to jsou to nějaký aukce, kdy oni jako vyhodí, že nabízejí vlastně tenhle ten prostor a pak se tam o to jakoby perou a nebo je to jako pevně daný, že jsou prostě ty částky jako daný a kdo přijde, jak se to zaplatí, no, jak tohle funguje? Ono už je to nějaká doba, tak snad nebudu kecat. Uh-huh. Bylo to, myslím si, že oni měli nějak nasmluvaný s různýma televizníma stanicema. Uh-huh. A oni jim tam dávali prostory na ty reklamy různý. A oni jim tam, jestli jim dají dvě různý nějaký reklamy a tak. Ale teda, no, to jsem toho zapomněl, musím říct, ale vypadalo to, vím, že to vypadalo zajímavě. Že tam byl ten prostě hlavní cíl byl vymezit ten prostor pro ty reklamy a dát tam nějakou. Je. Podle jejich těch nějakých preferencí. Takže oni měli jako klienty a vlastně přesně určovali, tak, že hele, tady večer se hodí víc reklama na zubní kartáček, protože lidi prostě no, potom jdou jo, spát a jdou si čistit zuby a ráno jim tam hodíme prostě reklamu na kafe, protože vlastně ráno jako všichni jako dávají kafe, tak jako něco takového. Něco na ten způsob by to tam mělo být. Doufám. A ty jsi říkal za 3 roky, že tak nějak plánuješ dodělat tu školu? No, doufám, že to udělám už příští. To blbě plánuje, co? No právě, no. Já mám jako radši větší rozmezí, ale měl bych to snad udělat příští rok, no. Jo. Že už bakalář jsem, tak na inženýra to zkusit a uvidíme, no. Pak už po nějaký práci se koukat. Že fotbalem nohama na zemi stojím, že to asi úplně nebude, si myslím. No, tak kolik tě je vlastně? 24, no, to už je docela vozdě koukat po nějaký no, jako profi kariéře, ale tak jako i takové věci se dějou. Tak, jasně, no. Tak proč ne, třeba to s Arytmou vykopete až do profi fotbalu. Ale já si čím dál tím víc uvědomuju, že mě by se asi i nám nechtělo už, ty vado. Nedokážeš si představit, že bys přestoupil? Ne. Až tak se mi to tam mám tak rád, mám jako druhý domov v podstatě tam. Vlastně to tam mám rád, ty lidi všechny tam. To tam super za mě. Nemohl bych jít jenom. Jo, ale samozřejmě, když přijde nějaká nabídka od někud, třeba ze světa, veď, tak je to hezký poslouchat nějaký nabídky, že o tebe někdo má zájem. Ale jako klidně můžeš říct něco negativního, nebo já nevím, jestli jsi dostal stranou něco za to, že tady chválíš Arytmu, ale v pohodě, oni se jako neudají. To já jsem v tomhle takový zaslepený v tomhle tom, víš, že já tam ty negativa, také řeknu ti negativům, třeba na práci trenérů posledních rok minulej, kdy tam v tom dorostu, tam s nima nepracovali třeba dobře, si myslím. Že tam byli jako 2-3 trenéři, byl to mladší a starší dorost a ty prostě na to kašlali a k těm klukům se nechovali dobře, takže tak. A potom jim to vidět teďka, jak vypadají oni, že už hodně jich skončilo, nemají tu chuť, tu motivaci. No. Jako negativa tam určitě asi nějaký budou. Ale jenom já je spíš nechci vidět. No. Já jsem do tebe jenom tak šťouchnul, ale ono jako na jednu stranu je to jako pěkný, že vlastně v dnešní době se najde někdo, kdo projde vlastně celým tím klubem od začátku až do konce. Taky jsem to nečekal. A furt ho to tam baví vlastně a jednou ti tam třeba jako postaví sochu, viď? Tak, ježiš, to byla bošklivá socha, ty vario. Ne, ale to máš pravdu, mě to ve snu nenapadlo, že budu že tam skončím celý život, že budu hrát ještě tak dlouho třeba. Nějaké, že mi zdraví vydrželo relativně. No, jak ty jsi vlastně přemýšlel nad fotbalem? Protože ty jsi říkal, že tě táta přivedl k fotbalu, aby si jako něco dělal. Ale neznělo to jako, že by třeba z tebe chtěl mít úplně fotbalovou hvězdu.
A co ty, jak jsi to třeba jako vnímal? Měl jsi období, kdy jsi jako si chtěl být prostě ten Messi, ten profík, a nebo jsi to třeba vždycky bral spíš jako, že ti to baví, tak to prostě děláš a neřešil jsi jako? Tak začátek právě jsem to bral jenom jako zábavu, balón, běžím za ním, že jo, kopnu člověka, kopu tak, veď. Bylo mi to úplně jedno, že mě někdo kopne a tak, veď. No a asi mě to nejvíc začalo bavit v období toho dorostu, kdy jsem si říkal, ty vado, ono by to mohlo třeba i vyjít, ty vado. Ale na té arytmě mě to nějak začalo bavit víc a víc a jak čas plynul, tak jsem stárl, že jo, a už jsem furt tady jenom, no. Ty jsi jako měl třeba... Jako nevím, nikdy jsem neměl takový to, že si myslím, že budu někde vejš úplně hrát první ligu, to jsem nikdy neměl. Uh-huh. Když mi to hodně lidí říkal, ty jsi na tom fotbalu tak často, ty máš hrát už tamhle, ty vado. Říkám, kde furt hraje? Oni mi říkají, kde furt hraješ? Říkám, na arytmě, pořád, jo. To slyším po každý od někoho, ty vado. Arytma, co to je, ty vado. Hrozný tohleto. No, tak jasně, že to nemá zvuk prostě jak Sparta nebo Jugoslávie, no, to je samozřejmě, ale tak jako divize určitě jako není zahození. To ne, to divize jako za mě jako fakt kvalitní, jako každá soutěž si myslím, že je kvalitní. Žádná soutěž se sama nevyhraje. A právě ta divize je fakt, si myslím si, že je nejtěžší se dostat z divize do té třetí ligy. Že tam máš v té divizi právě ty bojovný týmy. Důrazný, jako fakt bych to řekl odporný v tomhle tom. A pan už v té třetí lize a vejš je to fakt už o tom fotbalu hodně. Mm-hmm. Vy jako mladý kádr, tak spoustu mladých hráčů má problémy s nějakou, řekněme, kolísavou výkonností, že je hodně těžký si udržet furt jako ten standard, ten dobrý standard, no. Nebojí se, že třeba tohle to bude to, co by vám jako mohlo zlomit vás, protože přece když chceš nějakou soutěž vyhrát nebo hrát nahoře, musíš vyhrávat jako furt, no. Takhle jsem nad tím nepřemýšlel teda. Myslím si, že právě jsme docela i posílili. Teďka tam přišli noví, ještě mladší kluci. A myslím si, že právě máme silnou lavičku, že když to nikomu nepůjde, tak tam je už frajer, který se nebojím, že by tam zahrál. Ale máš pravdu, že konkrétně třeba na mě minulou sezonu já jsem taky neměl ty standardy, měl jsem to jako na houpačce, no. Ale vždycky se tam našlo někdo, kdo tam někoho zastoupil a jelo to dál, no. Mm-hmm. Že v tomhle vidím jako v tu sílu té naší lavičky, že se tohle tolik nebojím. Co vaše domácí prostředí? Chodí vám fandit lidi, chodí hodně? Přál bys, aby chodilo víc a na co je můžeš pozvat? Tak právě já jsem začal trénovat 2011, to je dobrý příběh, to ti řeknu. 2011 jsem byl 2 roky a od té doby oni takových 5-6 kluků se vždycky chodí koukat na Ačko a mají už bubny, šály, nějaký řechtačky, vůzely. A to je náš kotel tam prostě, to je skvělý, dřív to tam nebylo. A jsem hrozně na to hrdý, hrozně mě to hřeje u toho srdce takhle. Takže doufám, že i ty 2013 budou chodit. A jinak, jak je to právě v té Praze, tak myslím si, že hodně lidí právě v tu sobotu má co dělat, než aby chodilo právě na ty fotbaly. Není to jak na vesnicích třeba. Co třeba udělám v sobotu, tam se hraje, přijdu se podívat, že jo. Ale takový 150 tam přijde, no, většinou. Ale právě v tom vidím trošku negativum, jak je to v té Praze. Jo, že myslíš, že... Že když třeba jedeme, nevím, do Soběslavy, nebo do Krumlova, nebo kamkoliv, třeba do Doubravky, tak tam je těch lidí dost, si myslím, na tohle. Nebo co tam bylo ještě? To je jedno, nevím, nějaký vesnický takový. Tam byli, že tam chodil jako fakt tím, že tím hodně lidí a chovali se k tobě, jak se chovali. Schytáte to, jako Pražáci venku, nebo... No, to slyšíš všude. Jo. A nejhorší to bylo, když jsme ještě byli 3 roky zpátky, to bylo divize B, že to slyšíš i od Kladeňáků tam. Je to kousek vejci. No právě, že... tam ti nadávají Pražáku, ty jo, hrozný. No, tak... Ale to k tomu... Prostě tu nálepku máš pořád, no, Pražáka, no. A jdeš kamkoliv.
Kromě Prahy samozřejmě. Ale asi jako tak nějak prostě se prostě fandí, no. No tady, já to beru, já tohle to mám rád, tyhle ty věci, jakože oni tam na tebe nadávají a tak různě ti říkají. To k tomu patří. Je tam, dělá to tu dobrou atmosféru. Je pravda, že ty, já jsem se takhle ve Velvarech, jsem se takhle zhádal s tribunou. No, jakože prostě jsem to nevydržel, no. Tam jako, poraz... Má to nějakou hranici, si myslím. Jo, tak já jsem byl samozřejmě za ní, ale je to tak, no, že tak jako zastí tam asi úplně, no prostě je to tak, no, kamkoliv jako přijdeš, tak ti prostě budu nadávat. No jasně, no, jakože... bohužel, no, to je jako, to... zajímavé, jestli to právě i takhle u ostatních, jako mimo Českou republiku, nebo jestli to u nás právě, co myslíš? Hele, nemám to až tak úplně najetý, ač třeba když jsem byl takhle v Německu, tak já jim úplně tolik nerozumím, no, jasně, jako, co se zve, ale třeba i na ty rozhodčí se tam zve jako taky strašně, no. A myslím si, že to tak nějak jako bude všude, že jo, do toho třeba v Itálii jsem byl, tak ty jsou úplně ubrečený, že jo. No, jasně, jo. Takže myslím si, že to je víceméně všude, no, že třeba jako nevím, jestli si nadávají, jako že jsou lidi z města, z vesnice, jestli tam třeba tohle, to nevím, ale jako nadávat, prostě nevím, fotbal je jako i takovej, můžeme se bavit o tom, jak moc je to špatně nebo dobře, ale myslím si, že to tak prostě je, no, že jako je s tím potřeba počítat, no, asi. Protože se tady nebudem tvářit, že to je jako romantický a to, a že si tam jako s fanouškama ještě jako podáš ruku. Řekni si, doufám, že se uvidíme za rok. A... ještě na tebe 90 minut furt dřve, ty vado, no. Je lepší kámoši. Takže tohle tam prostě je, no. Myslíš si, že by se dalo udělat něco pro to, aby těch lidí chodilo třeba víc? Že ty jsi zmínil takový jako hezký příběh, vlastně když se jako zaujmul tyhle ty děti, což mi přijde jako jedna vlastně super cesta, že se ty děti jako stotožňují s někým z toho klubu vlastně a jdu se dívat jako přímo na něj. A věřím, že to jsou kluci, kteří třeba budou chodit, i když už ty třeba hrát nebudeš, nebo jako... Jo, si myslím taky, oni jsou jako i srdcaři a doufám, že ještě fáčku třeba stihnu. Ne, ale myslím si, že aby chodilo víc lidí, tak určitě, aby tam byly ty výsledky naše, nějaká šňůra třeba výher, že to natáhne hodně lidí. A třeba potom i ta vyšší soutěž, kdyby se náhodou vyhrála, tak by mohlo přilákat víc lidí, si myslím. Mm-hmm. Koukal jsem na stránky Arytmy, než jsem sem šel, a byl jsem trošku zklamaný. Myslím si, že tam by třeba byl prostor jako pro zlepšení. Věnuje se někdo třeba aktivně na Arytmě teďka jako řekněme sociální sítě a takovým věcím, že teďka to jde docela jakoby dopředu, že nevím, minulý rok třeba jako Rokycany takhle jako byli vlastně TikToku, slavný na Twitteru, jo, jo. A na TikToku možná taky to jsem neviděl, to jde mimo mě, ale i třeba tohleto, tak jestli u vás se tomuhle někdo věnuje, jestli nevíš. Jo, určitě se tam tomu věnuje, myslím, je to... Jestli to dělá zase všechno pro všechny. Ne, to ne. Dělá to tam právě jiný člověk a právě se docela divím, protože jsme nedávno měnili ty stránky právě. Jo? No, předtím to bylo ještě horší, tyvado. Teď mi to nepřijde tak hrozný, tyvado. Tak pardon. Každý má jiný vkus asi. Pardon, no. Asi jsem náročnej. Ale Instagram máme, tyvado. No. Tak to je pravda, že jsem se nekoukal, jsem otevřel jako webovky, že jsem si říkal, že se kouknu, jak jste hráli a tak. A že bych si něco načet, ale vlastně až tolik jsem toho jako nezjistil, no, ale tak jsem si zase rejpnul. No, ale prostor pro zlepšení tam asi je, ale to je všude. No jasně, a tak je dobrý, že se tomu aspoň jako někdo začal věnovat, tak třeba tohle by vám jako mohlo taky pomoct, no. Snad to jo, no, uvidíme, no. Kdo myslí, že je váš teďka nejdůležitější hráč? Kapitáne. Ty vado, no. To je těžký tohle teda. Já si nemyslím, že je to tam konkrétně o jednom hráči. Myslím si, že je to tam právě o tom týmu jako celkově. Myslím si, že ten tým je dobře poskládaný a nebudeme těžit z individualit, ale z toho celkového týmového výkonu, což se ukázalo i v těch Mariánkách za mě, kdy prostě chtěli jsme všichni víc jak oni. A fakt jsme jeli jeden za druhýho,
Myslím si, že právě ten tým tam bude rozhodovat nejvíc než nějaká individualita. Jinak fotbalisti tam jsou kvalitní všichni, jako to je bez sporu. Ale ten tým je víc, si myslím. Takže mi neřekneš jméno. Tak můžu ti říct celou jedenáctku. Potřebuji nějaký typy, potřebuji někoho prodat. Hele, tak řeknu ti dobře. Tak, Teodoro Jelitro třeba, to je super levej bejček. Potom David Raup Golman, taky odchovanec. Ten se hodně zlepšil. Jako, co se týče výkopu, mluvení, jako fakt šel nahoru. Může být top golman. Určitě Stanislav Kubr, což jenom schoda jmén, věděl, že hraje kvůli tomu. Jo, vlastně Kubr, že to je váš předseda, nebo abych správně řekl tu funkci, úplně teďka nevím. Jo, jo. A určitě je tam David Macháček, Adam Novotný, jak už jsem říkal, Metoděj Komárek, Tomáš Kalina. Tyhle ty všichni si myslím, že jsou fakt kvalitní a jak jsme si blízký, už jsme nějakou tyhle ty všechny, co jsem ti řekl, tak jsme si jako už od nějaký dva roky takhle jsme spolu a jako super parta, super kluci to jsou. Tak tady máš jména. Děkuju. Když jsme zmínili... A sebe samozřejmě, jako, no, abych zapomněl. OK, dobře. Tak uvidíme, koho se mi podaří prodat. Když jsi zmínil pana Kubra, no, tak jaká je jeho role vůči vám? Jak ho vnímáte vy? Jestli můžeš říct. Tak vnímám ho... Já jsem ho zažil jako trenéra, což málo kdo z těch kluků, se kterými tam teďka jsem zažili. Takže to jsem ho vnímal jako trenéra, teďka ho vedu prostě jako, jak to říct, toho nejvyššího tam, toho bose tam prostě. Takhle ho vnímám, že on, že ho ti dává nějaký výplaty a tak, že on to tam na všecko dohlíží, musí mít taky hrozně práce, ještě něco na tom svazu určitě dělá. Dělá to určitě mnohem víc, ale vnímám ho prostě jako toho nejvyššího tam. No. No a chodí, jezdí on s váma třeba na zápasy? Na každý zápas je, což je obdivuhodný, musím říct, že jezdí takhle, fakt na každý zápas. Je. A reaguje i třeba na vaše výkony a tak, nebo to vyloženě jakoby nechává všechno na panu Pruškovi a nekecá do toho? Asi určitá konzultace tam bude s trenérem, že když vidí, že tam už někdo nemá ty konzistentní výkony, že už ta forma jde dolů, a mluví o tom s trenérem, jo, a najdou společnou řeč a udělají z toho výsledek, no. Je. A není to ten typ, co by jako tam prostě vytrh dveře a vyfénoval vás tam, že? To ne, není. Tak. To on respektuje právě toho trenéra našeho, ten trenérský tým, a což si myslím, že super přístup od něj. Že je vidět, že se o to zajímá, ale zase drží se i ten zdravý odstup od toho, že tam nechodí, jak říkáš, týká mi, že tam nerozeřuje ty dveře a tak. Že, což je super, si myslím. Přístup. OK. No, co bych vám ještě popřál na závěr. Jednoznačně, ať se vám daří. A jsem zvědavý, kam až to dotáhnete, tuhletu sezónu. Určitě se alespoň jednou ti slíbím, že se přijdu podívat. Jo. Protože jsem fakt zvědavý. Viděl jsem vás na Bohemce, ten přátelák vlastně. Jo, to bylo příjemný. Jste si zahráli, zahráli jste si v Juličku. To byl obrovský zážitek, musím říct. Na tom prvoligovém stadionu. No, je to hned něco jiného, to je jasný. No. Jako fakt super tohleto. Sice to nebylo příjemný běhání, ale ale myslím si, že jsme hráli vyrovnaně s nima, ty vado. Že to bylo, měli to těžší, si myslím. Jo, tak kolik to skončilo? 1-0. U studu jste asi neudělali. To ne. No, pak jsme si myslím si, že ukázali, že se můžeme rovnat i CRBčku, Bemky, třetí ligu. Třetí ligu, no, že se můžeme vyrovnat i třetí ligovýmu. Tak uvidíte, třeba si to jednou zkusíte na vlastní kůži, no. Já doufám. No. Bylo by to náritně fajn. Tak, no. Hele, já na závěr ještě vždycky dávám všem prostor něco říct, aniž bych se na něco zeptal. OK. Že máš takový volný prostor a vzkázat něco jako do pražského fotbalu směrem k lidem, který si tohleto pustějí. Tak jo, takže já ještě jednou díky, že jsi mě sem pozval. A chtěl bych pozdravit všechny na Arytmě, co jsou, že to dělají dobře.
Samozřejmě pozdravej domů k sobě, bráchovi, pejskům svém. A co se týče těch lidí, tak vás nabádám, přijďte na Arytmu, nebudete toho litovat. OK, dobře, tak to je hezký závěr. Tak je všichni pozdravuji ode mě. A já už tě teda propustím a děkuji za rozhovor. Já děkuji moc. Tak jo. Díky.